Jsme u Indry na bytě. A já jsem si pro něj připravil přepadovku. On teďka právě sedí na záchodě. Tak jsem zvědavý, jak si s tím poradí. Indro. Co chceš? No, dal bych si pivo. Neruším tě při něčem. Tak není to rozumí. Ale vypiju si ho já, když už no, ho tak si ho vypiješ, no. Tak já si pak otevřu jiný. Okamžik napětí. Pivo záchodovou štětkou. Záchodový osvěžení, yeah.